15 hodin 22 minuty bezmála a teď ovládne vysílání Českého rozhlasu Zlína andělská hudba. Právě tak lze přeložit název dua Muzika Angelika, ve kterém zpěvačku Magdalenu Malaníkovou doprovází na harfu Lucie Fajkusová. Obě dámy, se kterými se dobře známe, teď vítám ve studiu Českého rozhlasu Zlín. Ahoj. Ahoj. Zdravíme moc. Vás zítra čeká koncert kousíček odsud vlastně ve Zlínské alternativě. Už je vše 100% připraveno, nebo ještě budete to zítřejší vystoupení nějak dolaďovat? Lucko, Magdo? My se připravujeme tak průběžně, ale dneska v 7 ráno jsme měli další zkoušku a další přípravy zhruba do 9 hodiny. Pak už Lucka vlastně učila svoje žáky, já už jsem odjela do svého zaměstnání a no, přípravy jsou neustále, takže ještě možná se potkáme zítra ráno, aby všechno bylo doladěno, jak má. Takhle po ránu, když jsou ještě skřehlé prsty, hlasivky se rozkmitávají teprve, je to obvyklé, abyste měli zkoušky takhle brzo ráno, Lucko? No, asi úplně to obvyklé není pro všechny, ale bohužel my máme ten program tak nabitý, že prakticky nikdy jindy si nemáme šanci potkat než od 7 do 9. To víme, že nás nikdo nebude rušit, rodiny mají zákaz volání, takže to je takový nejistější čas. Ale my už jsme si jako na to zvykli, jako možná to někomu připadá zvláštní a právě jako nějakým způsobem. Jako... Nebo je to takové to těžce na cvičišti, lehce na bojišti? Že potom večer už to pak se pak cítíte líp, nebo není ta forma načasována pak na to ráno? No ono možná na zkouškách ráno jsme čerstvé, když jdeme na 7 ráno, takže to je výhoda. Ale tak je potřeba ty hlasivky a prsty neustále procvičovat, takže jsou v kondici. I ráno jsou zkoušky potřeba. Jak to vlastně bylo s vaším hraním v té koronavirové pauze? Stále funguje ta souhra tak, jak fungovala? My jsme se určitě nenudili, my jsme vlastně i v předešlém vlastně setkání tady s tebou říkali, že pro nás to bylo příznivé v tom, že jsme udělali spoustu naší vlastní tvorby a připravujeme postupně tyto skladby na naše demo nebo desku, takže opravdu už to chystáme, plánujeme a doufáme, že to bude co nejdříve a určitě tak ke dvěma písním už máme zhruba i nějaké plány na videoklip. Tak snad se to podaří všechno. Budeme držet palce, ne všichni posluchači možná slyšeli ten narozeninový speciál, kde duo Muzika Angelika ve složení Magdalena Malaníková a Lucie Fajkusová hráli živě v našem studiu. Pojďme tedy připomenout, za jakých okolností jste se vlastně vy dvě dali dohromady. Jak vznikla Muzika Angelika? No, už je tomu teda drahno let zpátky. Já jsem si založila svoji vlastní harfovou školu. No a jednoho dne se tam objevovala ve dveřích Magdalenka, že by chtěla začít hrát na harfu. Naučit se hrát na harfu. No a tak sedla za nástroj a nakonec vlastně to skončilo tak, že si odsedla od nástroje a začala zpívat. Vidím to jako na další ze svých životů, že opravdu si myslím, že tohle je spojení a takhle je to správně, protože Lucka začala hrát Ave Maria od Caccinyho a prostě mě mnou projela úplná husina celým tělem a myslím si, že opravdu nemám na to, abych nebo postupně se budu třeba učit, ale říkám, to je velká drina. Však Lucka už taky hraje dlouho. My si určitě o těch úskalých hraní na harfu ještě popovídáme, stejně jako o dalších detailech muziky Angeliky, ale já myslím, že za ně nejvíc mluví její hudba. Tak nechme teď promluvit i ve vysílání Českého rozhlasu Zlín 4 minutky před 15:30. Podivná, to
náhle pomalu skládá píšťalu krok a slušně se uklání. Jsem rázem ztracená, co to znamená, odháním strach a on praví. Rád, jen pan je pro vás ten pravý. A ráno raníčko, ach má písničko, pan mi zmizel i z píšťalů. Od pana pro pána, o vše obrána, o spalou najde nemá. Slyšeli jste duo Muzika Angelika, jejíž členky, jehož členky Magdaléna Malaníková a Lucie Fajkusová, jinými slovy zpěvačka a harfenistka, jsou s námi ve vysílání Českého rozhlasu Zlín. Tak teď jsme slyšeli takovou ochutnávku z vaší tvorby, ale váš repertoár je nesmírně bohatý. Co všechno vlastně hrajete, Magdo? Tak hrajeme nejenom právě irské balady, staroanglické, hrajeme i prvorepublikové písně. Teďka budeme pracovat na nějakých rockových baladách, protože je o to teď momentálně velký zájem. Už jsme hráli vlastně Metallicu, Aerosmith a máme v plánu další skladby. No a samozřejmě tu vlastní tvorbu. Máme těch žánrů opravdu hodně. Teď nevím, jestli třeba Lucka mě doplní, na co jsem třeba konkrétně teď zapomněla, ale budeme se snažit spíš vlastně dělat ty večery, nebo třeba i konkrétně v alternativě má každý ten večer svůj nějaké svoje téma. Takže nyní vlastně, pokud se chystají i posluchači vlastně Českého rozhlasu na náš koncert, nebo kdokoliv z vás, tak třeba například zítra zazní spousta nové tvorby, co jsme třeba dělali i předělávky Franka Sinatry, vlastně o aranže a všechno se stará tady Lucka Fajkusová. Takže je toho opravdu hodně, zítra opravdu máme spoustu nové tvorby, takže bude hodně toho, co nabídnout. Zítra, konkrétně v 18 hodin v Alternativě v Kulturním institutu Zlín, jste zvány i vy posluchačky, i vy posluchači samozřejmě. Je to takové ženské téma. Já totiž tu harfu mám spojenou především jakože s takovým tím ženským elementem, to už se obracím na Lucku Fajkusovou, jsou i nějací harfenisté, hrají i muži na harfu, já si nějak úplně nevybavuju. Určitě jsou, je moc harfenistů, hrají jinak, než hrají harfenistky. Aha. Já mám ve své třídě taky pár kluků a je to výborné sledovat ten jejich přístup k harfě oproti přístupu těch malých děvčátek. Je to fakt, je to výborné. No a v čem je tedy ten rozdíl? Jak už třeba, jak si k tomu sednou ti chlapečci? Ano, jak si k tomu, tak nesedají si jako princátka, že opravdu s těma roztažnýma nohama od sebe, hodí tu harfu na rameno a prostě hned chtějí hrát. Nebojí se toho, okamžitě se snaží různě do té ozvučné desky bouchat, navozují si různé rytmické ještě okrasy k těm skladbičkám a po určité době mý žáčci mají možnost vlastně vybírat si, co by chtěli se naučit. Takže holčičky chtějí Labutí jezero, kadenci z Vyšehradu, kdežto chlapci právě by chtěli takovou nějakou tu rockovou muziku, takže já upravuju od Metallicy, AC/DC, teď vlastně nejnověji Snipkopf,
Aniným snav se to jmenuje, tak jsme upravovali do harfy a je to úplně úžasné. A strašně mě to obohacuje. A o ty úpravy třeba pro muziku Angeliku se tedy staráš ty, Lucko? Ano, já. Jak těžké to je upravit třeba, já nevím, Franka Sinatru, to si ještě tak umím představit, ale třeba některé ty rockové věci, případně je něco komplikovanějšího, protože, jak jsme slyšeli, ten váš žánr, ten rozptyl je opravdu široký, vybíráte si různé žánry, tak co se třeba upravuje nejhůř? Asi bych řekla, že nejhůř se mi upravovala prvorepubliková hudba, což jsme vlastně měli taky jedno takové koncertní představení, protože tam je strašně moc různých takových půltonových pochodů, které na tu harfu nejsou úplně jakože lehce hratelné, tak to asi bylo nejtěžší upravování. Jinak už nějakou chvilku hrajeme spolu, takže vím i, co si můžu dovolit, kde si můžu já uvolnit, protože vím, že to Magdalenka zaspívá. No, ale ne, vždycky se mnou souhlasí s mojí úpravou, takže prostě jako nemůžu říct, že tak to vždycky je zase to funguje. My se vždycky dohodneme, takže není to jako, my jsme si trvali vlasy škubali, ale ne, vždycky se domluvíme tak, aby to vyhovovalo prostě každé z nás, aby to prostě bylo pohodové a hlavně pohodové a příjemné pro ty posluchače. Hmm. To je prostě základ. Souhra panuje v muzice Angelice. Hmm. Vy si ji můžete poslechnout zítra ve Zlínské alternativě od 18 hodin, ale teď je v 15 hodin 33,5 minuty také na Českém rozhlase Zlín. Je tu další ukázka z jejich tvorby. Randevu Českého rozhlasu Zlín s Pavlem Vackem. Summer kisses, the summer day.
Krásná, přímo andělská hudba, muzika Angelika ve vysílání Českého rozhlasu Zlín a také zpěvačka Magdaléna Malaníková a harfenistka Lucie Fajkusová, které tvoří duo Muzika Angelika. Připravujete se na ten zítřejší koncert ve Zlínské alternativě. Už jsme trošku naťukli to, co tam zazní. I tato krásně podzimní píseň Autumn Leaves tam také potěší posluchače. Přesně tak. Tak to je právě, já si myslím, že teď už to můžeme prozradit, tak to bude právě otevírákem celého tohoto koncertu krásného, který to je snad bude krásný pro posluchače, tak tato skladba zazní. Nádherná to skladba. A ještě třeba něco, když už jste teda prozradili tady to, co je určitě lákadlem k tomu, aby posluchači přišli včas, tedy v 18 hodin do alternativy, ideálně ještě trošičku dřív, tak uslyší tuhle píseň. Co ještě? Nějaké tradiční lidové anglické, dokonce zazní v naší úpravě i moravská lidová písnička ze starého Hrozenkova. To se moc těšíme. To chceme zapojit právě. I posluchače. No, pak tam bude naše vlastní tvorba. Ano, a bude tam třeba i, jak už jsem zmiňovala v tom předešlém vstupu, tak Frank Sinatra, Strangers in the Night, ale právě s českým textem, který složila tady Lucie. No a to jsme už trošičku v té vaší tvůrčí kuchyni, protože měl jsem za to, že o většinu textů té vaší vlastní tvorby se staráš ty, Magdo. Teď to údajně přebírá dost Lucie. Tak jak to je s tím vaším tvůrčím? Takhle, shodnete se, jestli je to kolektivní dílo vás dvou, nebo jedna přijde s nějakým textem, druhá ji to vyškrtá nebo schválí, nebo musí to být. Jak to funguje mezi vámi? Je to tak, že já samozřejmě spoustu těch skladeb a textů mám nachystaný, ale Lucka mě vždycky předběhne. Jako vždycky přijde a tak představ si, teď tady mám nádhernou skladbu a... Svoji nádhernou skladbu. Svoji nádhernou skladbu. Jako Cimerman, teď tu byl. Museli jste se minout, opravdu. Takže já si kolikrát fakt připadám. Jako Cimrmanovi, ale já si myslím, že... Tak svědčí to o tom, že jste na sebe napojené. Přesně tak, jako, ale udělali jsme fakt teďka kus práce právě v té vlastní tvorbě a na mě také dojde snad řada. Ne, mám fakt jako připravených spoustu skladeb. Také připravujete spoustu koncertů. Já když jsem se díval na vaše stránky, mimochodem můžu doporučit posluchačům magdalenamalaníková.web/snadno.cz, případně když zadáte do vyhledávače Muzika Angelika, psáno latinsky, čili Muzica Angelica, tak zjistíte přesně to, že tyto dvě dámy teď velmi čile koncertují. Máte za sebou spoustu koncertů a spoustu před sebou, na které z nich se asi tak nejvíc těšíte. My se těšíme úplně na všechny, ale už nás úplně jsme se říkali, že to není ani možná, jak ten čas strašně rychle letí a už vlastně chystáme a tvoříme vlastně adventní pozvánky a těšíme se moc začátkem prosince, je to například Bochoř v kostele svatého Floriána. Určitě zazní spousta krásných adventních skladeb i právě v alternativě, tam jsme domluveni ve Zlíně, také určitě posluchači se můžou přijít podívat, plánuje se i náměstí, betlémské světlo, snad to všechno dobře dopadne a na co se asi možná vypíchnu to, že se těšíme asi na zámek do Holešova, kde máme vystupovat před Romanem Dragounem a Michalem Žáčkem, tak na to se opravdu moc a moc těšíme. Ale samozřejmě na všechno, co nás čeká, nemine. Vy to můžete sledovat, sledujeme to i ve vysílání Českého rozhlasu Zlín s Magdalenou Malaníkovou a Lucí Fajkusovou. Na druhou jmenovanou se obrátím, protože harfa je přece jenom nástroj, který láká. Tak Magda si tak jako v podstatě přijde zaspívat s rukama v kapsách, dá se říct. Pomáhá ti někdy s tou harfou? Protože kolik to váží takový nástroj zhruba? Hodně. Já mám velikou harfu koncertní, ta má kolem 50 kilo. Takže, to už se pronese. No, vždyť si vzpomeň, jak se mi tady tahla loni do toho schodiště. No. No, takže je těžká, je taková neskladná,
No, ale... No, třeba v sobotu jsme hodně bojovali, že? V sobotu jsme hodně, ano, hráli ale jsme. Ale spolu, opět, ano, čili spolu. Přidá. Ano, když není žádný spolu. Muž po ruce, tak přidá Magda tak také. Přijdu ruku, já. Ženy. Tak přijdu já a pomůžu. Přidáš se někdy třeba i k Magdě zpěvem, Lucko? Nebo jak obtížné je Garf je zpívat? Nemám o tom představu. Je to obtížné. Mm. Hrozně to obtížné, navíc můj zpěv není úplně... Tak dokonalý, ale nicméně máme pár skladbiček, do kterých se mrmo moc jít spů se svým zpěvem, takže zítra v jedné premiérově zazní i můj hlas. A také i zítra premiérově zazní některé zajímavé muzikoterapeutické nástroje, ale to nebudeme ještě... Ano, to byla jen taková malá ochutnávka, doslova andělský zážitek vás čeká zítra od 18 hodin v Alternativě Kulturním institutu Zlín, tak si ho nenechte ujít. Nejen o tomto koncertě jsem si povídal s členkami Dua Muzika Angelika, Magdalenou Malaníkovou a Lucí Fajkusovou. Dámy, já děkuji za váš čas a za vaše slova, ať se nejen ten zítřejší koncert vydaří, ale všechno, co plánujete. Moc děkujeme za pozvání ještě jednou a opatruj se a i také, ať se opatrují i posluchači Českého rozhlasu Zlína. Snad se ještě někdy setkáme takto ve zdraví a pohodě. Přesně tak, hlavně ve zdraví a v pohodě. Mějte se hezky. Děkujem.